vám pohodovou chvíli strávenou s naším Hangi žurnálem. I když vstupujeme do měsíce března, já vás nyní zvu k ohlédnutí na jednu akci, která se konala minulý měsíc, a to karnevalem. Středou 14. února, tedy popeleční středou, byl neoficiálně zakončen čas karnevalů, zábavy, zabíjaček a jiných radovánek. A nejlépe se umí radovat děti. Právě pro ně připravili v Blansku maškarní radovánky. Hrej princezen, berušek, loupežníků, čarodějů, kouzelníků a mnoho dalších pohádkových postaviček bylo k vidění 2. únorovou neděli v katolickém domě. Dětský karneval byl uspořádán rodinou Kolpingových a společností Katolický dům za spolupráce mnoha sponzorů. Sál byl plný rodičů s dětmi, prarodičů s vnoučaty a karnevalové hemžení si náležitě všichni užívali. Pro děti byl připraven bohatý program. Od různých soutěží až po vyhlášení nejlepší masky nebo nejmladšího a nejstaršího účastníka. Nejmladší maskou byl 4měsíční prcek, co by andílek. Byl nepřekonatelný. V menším sále se děti trefovali do kuželek nebo házeli míčky do tlamy papírové šelmy. Prodávali se losy a protože tombola byla bohatá, losy byly za chvíli vyprodány. Výhry šly rychle na odbyt. V předsálí bylo občerstvení, hlavně děti uhasily žízeň. Na takovém karnevalu se dějí věci, zaujala mě maska, kterou už jsem nedokázala pojmenovat. A na dotaz, koho představuje, tak slečna sdělila, že je léčitelkou z doby morové nemoci. Byla originální. Co dodat? Karneval se vyvedl, děti si užili krásné odpoledne, rodiče a prarodiče si užili ratolestí. Fotoaparáty cvakaly, aby zachytili ty nádherné momenty, které jsou neopakovatelné. A my byli u toho. Ale byly tu i akce mnohem klidnější, umělecké. Na dva různé pohledy na svět vás nyní zvou v následujících dokumentech. Pohled na svět dětskýma očima je úžasný, čistý. Často se přistihnu, že jim tak trochu závidím, že nejsou zatíženy všemi těmi zkušenostmi, informacemi i starostmi. Proto vždy ráda nahlédnu do toho jejich světa. V tomto dokumentu je nejen procházka výtvarným stvárněním přírody dětmi, tak i na závěr informace o velmi příjemné službě. To vše spojuje Všudy Bílek Blansko. Druhý týden v únoru uspořádá v Galerii Blansko výstavu kreseb dětí ve věku od 2 do 6 let. Všudy Bílek provozuje klub Ratolest a je to taková přípravka na mateřskou školku. Učí zde děti vyjadřovat se pomocí různých aktivit. Jsou jak výtvarné, dramatické i hudební. Na této výstavě představili výsledky výtvarné činnosti. Malůvky pod názvy Žluťásek na louce, ovečky, motýlci, velbloudí, draci, vlaštovky, kočka Líza nebo kočka Hopskulka, či pod názvem Co se děje v trávě. A že nevíte, co v takové trávě najdete? No přece berušky, včelky, housenky a právě to všechno a mnoho dalšího děti namalovali a dospěláci klubu Všudy Bílek vystavili. Caparti malovali pastelkami, voskovkami nebo tvořili linorit. Co mě zaujalo? Ze všeho nejvíce se mi líbily bacily, které byly malovány tuškou a bylo vidět, že obrazotvornost malých dětí je bezmezná. Výstava sice už skončila, ale až někde uvidíte název Všudy Bílek, budete vědět, že jde o předškolní výchovu dětí. A ta skvělá služba? Když budete v Blansku něco vyřizovat na úřadech, tak právě klub Ratolest se svým Všudy Bílkem vám můžou vaše ratolesti pohlídat. Jana Bernardová je digitální umělec,
jehož ústředním zájmem je prozkoumat současnou alternativu klasického malířství. Její práce hraje na různých formách net art, video art, programování softwaru a počítačové grafiky. Jana sama často sleduje téměř vědecký přístup k prvnímu shromažďování dat. Krátce se ohlédneme za její výstavou v galerii města Blanska. O vlastní výstavě nám sama prozradila. Dobrý den. Výstava v galerii města Blanska se vlastně věnuje interpretaci barev. Takže tady v první místnosti vidíte lightboxy, kde jsou vlastně jako prosvícené tradiční fotografie, že je tam hrozně důležitý ten moment vlastně jako světla a nějakého vnímání barev skrz základní vlastně pojem z fyziky, že barva je vlastnost světla. A ve vedlejší místnosti je projekce právě záběrů na modrý ultramarín, který vlastně jako se tak jako podivně chvěje, což je zase úplně vlastnost té barvy, té modré, toho ultramarínu, že se vlastně velmi špatně zachycuje na nějaká digitální zařízení nebo vlastně jakoby jakýkoliv transformace do tisku nebo do jiných médií je pak jako složitá. A tak jsme si všichni s tím zvykli jako žít, mít digitální fotografie, tisknout je na doma na tiskárně nebo vyvolávat a oni mají po každou trochu jinou barvu. Na závěr jen připomenu, že výstavou Jany Bernartové navazuje Galerie města Blanska na svoji podporu mladým umělcům. A jsou tu pozvánky. Tentokrát vás zvu na jednu hobby výstavu a ta druhá pozvánka nás zavede až do Prahy. Francouzský beran, zakrslý liščí, perlový divoce modrý, bílopesíkatý, angorský, belgický obr albín. Už jste se chytli? Ano, jsou to králíci. A je jich podstatně víc. V oblibě jsou jak drobnochovy králíků pro maso, nebo jako hobby, a taky individuální chovy zakrslých králíků chovaných ze záliby. Zakrslí králíci chovaní ze záliby jsou oblíbení domácí mazlíčci hlavně v městských bytech. Potřebujete doplnit domácí chov králíků? Nebo si vaše dítě přeje za každou cenu králíčka domů? Pomoct vám mohou odborníci a návštěvníci prodejní výstavy králíků. Organizuje ji Český svaz chovatelů Rájec Jestřebí. Výstava, spojená i s bohatou tombolou, se uskuteční 3. března v areálu chovatelů Rájec Jestřebí od 8 do 16 hodin. Vaše děti tato výstava potěší v každém případě. Králík je prostě pěkný, milý a vůbec. Sport je pro některé z nás téměř prosté slovo. Pro mnohé však jedinečnou možností postavit se nejen osudu. Takový maraton je sice extrémní záležitost, ale my vám stejně jen takový právě nabízíme. Jste z Prahy nebo máte chuť si tam zajet zacvičit? Pokud ano, máte jedinečnou příležitost sportovat a podpořit osoby trpící roztroušenou sklerózou. 2. až 3. března do fitness centra Fitness Action Praha 4 na ulici Štúrova. Účastníci budou usilovně cvičit od 18 do 18 hodin. Tato charitativní propagace se bude konat již po 3. Realizuje se pod záštitou nadačního fondu Impuls. Více informací naleznete na www.maratonmars.cz. A u sportu se ještě chvíli zdržíme. Čeká nás reportáž ze zahraničí, kterou pro nás připravil náš redaktor Luboš. Je sobota 17. února a fotbaloví veteráni Sokola Lovčiček přijíždějí do Bratislavy. V tomto předjarním čase se již tradičně uskuteční halový turnaj Kopané s kamarády z ŠK Old Boys Vinohrady Bratislava. Ještě před vlastním turnajem si minutou ticha všichni připomněli nedávný odchod do fotbalového nebe kamaráda, zakladatele klubu veteránů a velkého srdcaře Václava Bublu. I přes zralý věk zúčastněných hráčů bylo v zápasech vidět nadšení, radost ze hry a vůle po vítězství.
Jak již patří tradici, závěrečné vyhodnocení průběhu turnaje proběhlo s pohoštěním v podobě pečeného selátka, dobrého vína a hudebního kytarového doprovodu. Celá akce se vydařila. Díky všem zúčastněným za společně strávený den a těším se na další společné akce. Než zakončíme dnešní vydání Handyžurnálu, je tu jedno malé březnové zamýšlení. Jsme přesvědčeni, že o některých věcech se má mluvit stále. Žijeme v době úsilí o zajištění rovnosti pro všechny skupiny obyvatelstva. Mimo jiné je to velký boj o rovnoprávnost žen. Jistě stejný plat za stejnou práci má logiku, přizpůsobení pracovní doby matkám malých dětí je nutné, a je třeba řešit spousty dalších příkoří. Na druhou stranu, již v některých státech se muž ženu bojí oslovit, aby nebyl žalován za harassment. Proč ten úvod? Je tu březen a 8. den tohoto měsíce přináší Mezinárodní den žen. Mnozí s ním mají problém. Zneužít se dá totiž naprosto vše a taky oslavy tohoto svátku nebyly v minulosti vždy korektní a nesměřovaly k tomu hlavnímu ocenění žen a k pomoci odstranění historických stereotypů a nerovností. Máme tedy slavit Mezinárodní den žen? Místo něj se slaví spíše Den matek v květnu. Někdo dává přednost Valentínu. Spousta žen vzpomíná na dárky a oslavy ráda, ale dnes se na pracovištích pozorností většinou nedočkají. Již více než 100 let tento svátek je v kalendářích. Vznik sahá do minulosti až do roku 1907, kdy byla poprvé vyřčená myšlenka, že by ženy měly mít volební právo. Svátek je spojován se stávkou New Yorkských švadlen. U nás se slavil už v Rakousko-Uhersku, proběhly tehdy nejrůznější sjezdy, konference a demonstrace. Datum 8. března bylo stanoveno až po první světové válce. MDŽ prošel mnoha změnami. Připojíte se letos ke svátku i vy? Praví muži se nenechají zvyklat a své ženě udělají radost. Maminky, babičky, tety, dcery, přítelkyně, kamarádky si vaši pozornost jistě zaslouží. A nejen tou kytičkou. A jistě to nebude jen Valentín, Den matek a tento svátek, kdy se muži zamyslí nad úlohou žen v jejich životech. A to je pro dnešek vše. Budeme rádi, když nám zůstanete věrní a za 14 dní. Ahoj!